V lásce trpíme ne proto, že milujeme, ale protože nerozumíme sami sobě. Tohle je věta, která dokáže člověka zastavit, protože cítit bolest ve vztahu je něco, co zná každý. Každý z nás někdy zažil žárlivost, strach, pocit odmítnutí, zklamání nebo tu zvláštní vnitřní prázdnotu, která se objeví i ve chvílích, kdyby nám mělo být krásně. A právě v tom je síla Jungova učení. Carl Gustav Jung nebyl jen psycholog, byl průzkumníkem lidské duše. Věděl, že velká část toho, co nás bolí, nežije venku, žije v nás, v našem nevědomí, v našem stínu, ve věcech, které si nepřipouštíme, ve vlastnostech, které odmítáme, v touhách, které jsme potlačili a v obrazech, které promítáme na druhé. Jung říkal, že většina utrpení ve vztazích nevzniká kvůli okolnostem, ale kvůli našim neintegrovaným částem psychiky. A čím méně je známe, tím více nás ovládají. A to je důvod, proč můžeme milovat a přesto trpět. Proč můžeme najít dokonalého partnera, ale přesto opakovat stejné chyby. Proč se stále zamilováváme do podobných typů lidí? A proč se bojíme věcí, které se ani nestaly? Dnešní video je o tom, jak to změnit. Dnes se podíváme na 5 Jungových lekcí o lásce, které ti mohou zachránit srdce. Doslova. Pokud pochopíš tyto principy, nezačneš jen lépe milovat, začneš také mnohem lépe rozumět sobě. První lekce. Láska odhaluje tvůj stín. Jung říkal jednu zásadní věc. Všechno, co ti vadí na ostatních, může vést k pochopení sebe sama. A přesně tak funguje láska. Ve vztahu tě většinou nedráždí partner, ale tvoje vlastní neuznané části, které se snaží být konečně viděny. Co odmítáš u sebe, to začneš odsuzovat u někoho jiného. Co si nepřiznáš, to ti partner začne zrcadlit. A co potlačuješ, to ve vztahu exploduje. Jung vysvětloval, že v lásce projektujeme přesně to, co nám chybí, nebo to, co nechceme vidět. Proto se zamilujeme do člověka, který působí sebejistě, protože my sami se tak necítíme. Proto nás přitahuje někdo otevřený a spontánní, protože jsme se sami naučili být příliš kontrolovaní. A proto nás někdy fascinuje člověk hluboký a citlivý, protože jsme svou hloubku a citlivost kdysi odsunuli stranou. Jenže tady je ten paradox. To, co nás na začátku přitahuje, nás později začne bolet. To, co obdivuješ, tě začne dráždit. To, co tě fascinovalo, tě začne zneklidňovat. A to, co jsi zbožňoval, začneš odmítat. Ne proto, že se partner změnil, ale proto, že projekce vyprchala a zůstala pravda o tobě. Láska je největší zrcadlo, někdy osvobozuje, jindy bolí. Ukáže ti tvůj strach z opuštění, tvůj skrytý pocit nedostatečnosti, tvou potřebu kontroly, tvou závislost na uznání i tvoje nevyrovnané rány z minulosti. Utrpení nevzniká kvůli partnerovi. Utrpení vzniká ve chvíli, kdy odmítáš vidět pravdu o sobě, i když ti ji láska podává přímo před oči. A tady začíná skutečný růst. Protože když pochopíš svůj stín, přestaneš po partnerovi chtít, aby ho nosil za tebe. Druhá lekce. Nezralá láska hledá, zralá láska dává. Jung říkal, setkání dvou osobností je kontakt dvou chemických látek. Pokud dojde k reakci, oba se promění. A přesně v tom je skrytý klíč k pochopení, proč některé vztahy tvoří a jiné ničí. Když přicházíme do vztahu nezralí, často si ani neuvědomujeme, že nehledáme partnera. Hledáme náplast. Hledáme někoho, kdo zaplní prázdnotu, kterou si sami neumíme přiznat. Někoho, kdo utiší naše strachy, kdo potvrdí naši hodnotu, kdo zacelí rány, které v sobě nosíme roky. A v takové chvíli se láska mění v závislost, v posedlost, v potřebu. A to nikdy nekončí dobře. Nezralá láska chce být zachráněna. Nezralá láska říká, potřebuju,
abys tu byl, protože bez tebe nevím, kdo jsem. Potřebuju, abys mě uklidnil, protože já to sám nedokážu. Potřebuju, abys mě miloval, protože já se teprve učím milovat sebe. A čím víc chceš, aby tě někdo zachránil, tím více se rodí úzkost, protože v hloubi duše cítíš, že ti nikdo nedokáže dát to, co si odmítáš dát sám. Zralá láska přichází ze síly, ne z nedostatku. Zralá láska neříká potřebuju tě. Zralá láska říká jsem plný, jsem celý a proto ti můžu dávat. Nechci, abys mě zachraňoval, chci s tebou růst. Nechci, abys vyplnil mou prázdnotu. Chci s tebou sdílet svou plnost. Když miluješ ze síly, nepotřebuješ drama. Nepotřebuješ manipulaci. Nepotřebuješ, aby se partner choval podle tvého scénáře. A to je moment, kdy mizí utrpení. Když partnerovi nepřiřazuješ roli záchranáře, protože pochopíš, že ty jediný jsi zodpovědný za svůj vnitřní svět. Protože nezralá láska říká, dávej mi a já budu v pořádku. Zralá láska říká, jsem v pořádku a proto ti můžu dávat. 3. lekce. Tvůj ideál partnera je jen archetyp. Tahle lekce je tvrdá, ale osvobozující. Jung učil, že často nehledáme člověka, ale obraz, který jsme si vytvořili už dávno. Možná v dětství, možná první zamilovaností, možná podle pohádek, filmů nebo raných vztahových zkušeností. V každém z nás žije představa o ideálním ženství a ideálním mužství. Jung je nazval anima, vnitřní představa o ženě v muži, a animus, vnitřní představa o muži v ženě. A tady je zásadní pointa. Tyhle archetypy nejsou skuteční lidé. Jsou to symboly, jsou to sny, jsou to projekce toho, co bys chtěl, aby někdo byl, ne toho, kdo před tebou skutečně stojí. Možná hledáš ženu, která bude intuitivní, klidná, něžná, ale zároveň hluboká a moudrá. Zároveň zábavná, ale rozumná. Emocionální, ale stabilní. Možná hledáš muže, který bude silný, odvážný, rozhodný, ale zároveň citlivý. Nezávislý, ale přítomný. Ochranitelský, ale zároveň otevřený. A ani si neuvědomuješ, že nehledáš člověka. Hledáš ideál. A ideál není možné milovat. Ideál je možné jen obdivovat. A nakonec nenávidět, když realita neodpovídá obrazu. Utrpení přichází, když se snažíš partnera vtlačit do svého ideálu. Možná partner dělá chyby, možná má slabosti, možná nikdy nebude odpovídat tvému vysněnému archetypu, protože je člověk. Ale ty se snažíš, někdy nevědomně, měnit ho, opravovat ho, vylepšovat ho, narovnat ho podle představy, kterou si nosil v sobě ještě předtím, než jste se poznali. A tady vzniká nejvíc bolesti. Protože místo toho, abys viděl skutečného člověka, vidíš jen svou představu. A místo lásky k realitě vzniká odpor k nedokonalosti. Jung to shrnul dokonale. Lidé nejsou obrazy, jsou skuteční a někdy chaotičtí. A teprve, když tenhle ideál pustíš, konečně dáš prostor skutečné lásce. Protože skutečná láska nezačíná tehdy, kdy najdeš dokonalého člověka. Začíná tehdy, kdy dokážeš milovat skutečného člověka. 4. lekce. Co potlačíš, to tě jednou zničí. Jedna z nejdrsnějších pravd, které Jung kdy vyslovil, je tato. Nevědomí nezmizí jen proto, že o něm nechceš mluvit. A ve vztazích to platí dvojnásob. Mnoho lidí věří, že mlčení udrží klid. Že když něco neřeknou, tak to nebude problém. Že když spolknou další poznámku, další zklamání, další bolest, tak se vlastně nic nestane. Ale stane. Emoce, které neprojevíš, se obrátí proti tobě. Potlačený vztek se mění v pasivní agresi. Potlačený smutek v chlad. Potlačený strach v kontrolu. A potlačená bolest v odstup, který pomalu ničí intimitu. Psychika nemá odpadkový koš. To, co potlačíš, se nevymaže.
jen se přesune do hlubin, kde roste v tichu a jednou vybuchne. Proč se z drobných nevyřešených věcí stávají obří konflikty? Možná hádka není o tom, že partner neumyje hrnek. Je o tom, že sis už rok neřekl, že se cítíš sám. Možná výbuch není o tom, že přišel pozdě. Je o tom, že si potlačil stovky momentů, kdy ses cítil nedůležitý. Nevyřčené věci se hromadí a když jich je moc, explodují na těch nejnevinnějších místech. Proto některé páry končí hádkou kvůli drobnosti, protože to nikdy nebyla drobnost. Byl to poslední kamínek na hromadě, kterou nikdo nechtěl vidět. Jung řekl, to, co popíráš, tě ovládne. To, co přijmeš, tě osvobodí. To není jen citát. To je mapa k tomu, jak žít a milovat zdravě. Upřímnost není útok. Upřímnost je odvaha být skutečný. A partner, který tě miluje, nepotřebuje dokonalost. Potřebuje pravdu. Cesta ke zdravé lásce vede přes upřímnost. K sobě i k partnerovi. Když dovolíš, aby tvé emoce existovaly, když je pojmenuješ, přiznáš, sdílíš, teprve tehdy může začít skutečná blízkost. Protože láska nestojí na potlačování, ale na přijetí. A vztah, kde se bojíš říct pravdu, není vztah. Je to příměří. 5. lekce. Láska je cesta k celistvosti, ne k dokonalosti. Tahle lekce uzavírá Jungův pohled na lásku jako něco hlubšího než romantiku. Protože skutečné partnerství není o tom najít dokonalého člověka, ale o tom růst spolu v nedokonalosti. Jungův koncept individuace říká, že se v životě máme postupně stávat celistvými, integrovat své silné i slabé stránky, své světlo i stín. A vztah je jedno z nejmocnějších míst, kde tohle probíhá. Proč? Protože v lásce se ukazuje všechno, co jsi si myslel, že máš dávno vyřešené. Strachy, zranitelnost, nejistoty, stínové části, které se ozývají právě tehdy, když se k někomu přiblížíš. A to je dobře, protože láska ti dává příležitost růst. Možná jsi někdy říkal, kdyby byl ten vztah správný, bylo by to jednoduché. Ale to není Jungův pohled. A není to ani realita. Skutečný vztah není hladká cesta. Je to dobrodružství dvou duší, které se učí, jak spolu žít, jak spolu komunikovat, jak být spolu upřímné, zranitelné a autentické. Jestli čekáš, že dokonalý vztah bude bez konfliktů, bez chyb, bez náročných momentů, budeš navždy nešťastný. Protože dokonalost není lidská. Lidská je snaha, opravdovost, ochota růst. Láska tě nemusí zachraňovat. Nemá tě definovat. Nemá být náhradou za tvoji hodnotu. Láska uzdravuje tehdy, když partner není středem tvé identity, ale spojencem na cestě. Ne někým, kdo má být dokonalý, ale někým, kdo je ochotný pracovat na sobě, stejně jako ty. Bolest mizí, když přijmeme, že láska není bezchybná, ale může být hluboká. Možná nikdy nebudeš mít dokonalý vztah a možná je to tak správně, protože dokonalost je povrchní. Hloubka je skutečná a láska, která je hluboká, není krásná proto, že nemá trhliny, ale proto, že přes všechny trhliny drží. A tak, když se podíváme na Jungovy myšlenky jako na celek, objevíme jedno prosté, ale zásadní poselství. Láska bolí tehdy, když je vedená nevědomím. Když jednáme automaticky, zraněními, strachem, minulostí. Když milujeme ne člověka, ale vlastní projekce. Bolí tehdy, když se snažíme z partnera udělat lék na vlastní rány, nebo když od něj očekáváme, že zaplní prázdnotu, kterou jsme si měli zaplnit sami. Ale právě v tom je naděje, kterou Jung neustále připomíná. V momentě, kdy poznáš sebe, začneš konečně vidět i člověka před sebou. A nejen to, začneš ho vidět takového, jaký skutečně je. Ne jako ideál, ne jako stín tvých minulých vztahů, ne jako někoho, kdo tě musí zachránit, ale jako lidskou bytost,
se kterou můžeš růst, smát se, selhávat i znovu začínat. Jung by řekl, že vztahy nás především formují, protože setkání dvou osobností je jako kontakt dvou chemických látek. Pokud nastane reakce, obě se změní. A otázka nezní, jestli se změníte, ale jak. Zda zůstaneš uvězněný ve vlastních komplexech, nebo se rozhodneš pro vědomou lásku, která roste, zraje a přináší hluboký klid. A teď je řada na tobě. Chci se tě zeptat přímo, která z Jungových lekcí tě dnes nejvíc zasáhla? A kterou chceš začít praktikovat už dnes? Napiš mi to do komentářů. Rád si to přečtu. A pokud miluješ hluboká videa o psychologii, filozofii a osobním růstu, nezapomeň odebírat tenhle kanál, aby ti neunikla žádná další epizoda. A pokud chceš jít ještě hlouběji, získat exkluzivní videa, osobnější obsah, nebo podpořit to, co tu společně tvoříme, přidej se k členům kanálu a podpoř tím mou tvorbu. Děkuju, že jsi tady a děkuju, že na sobě pracuješ. Uvidíme se v dalším videu.